Takže čau lidi, dneska budeme hrát tenhle svět, já už jsem teda ho několikrát hrál, jo. Jsou tady další boty. To je asi jedno. Nemusím mít water bucket. Jdem tady ven, tohle je barák, který stavěl někdo jiný, to jsem já nestavil, jo. Tak dáme si jablíčko. Ale tohle je lepší jídlo. Aha. Tak. A v tomhle videjku vám ukážu jenom ten svět a v komentářích můžete psát, co byste chtěli, abych tady udělal. Tohle je můj biom. A tohle nevím, proč jsem dělal. A prostě tady dělám nějaké blbosti a tady je můj baráček. Zaletíme si k němu hezky. Tady mám ender chestku, plnou hezky lektvarů. Tady mám nějaké blbosti, armor a nějaké ty lektvary, pak štíty, armory a elektry. Když půjdeme tady dolů, tak tady jsou bloky, tady jsou totemy, tady jsou další dřeva, tady ty. Tak když půjdeme tady dolů do tajné místnosti, tak můžeme najít tady tenhle ten loot a pak ještě tady jsou dvě straničky. Tady je tajná čestka a tady je tajná místnost. S nějakýma věcma, ale půlka z nich schořela. Jo, neřešte proč. A budu moc rád, když dáte like a odběr. Moc mi to pomůže k mému životnímu cíli dosáhnout 100 000 odběratel, takže dík. Potom, když půjdeme tady, tak tady jsou nějaký pokoje. Pokud tady slyšíte něco tikat, tak jsou tady ty hodiny, hrozně mě to štve, jo. Tak kdyby někdo šlapal pořád na ten pressure plate. No, tohle jsou ty samé pokoje, čestka. A tady dole pod ní máte crafting a pets, sakra. Akorát s tím budu klikat. Pets. A crafting. Tady máte pohovku, na kterou se můžete sednout. Tady je díra. Jo. Pak tady dole je jídelna. Tady v tom je mlíko. Tady je to tlačítko, zmáčknete a vypustí se vám mlíko. Tady mám koš, do kterého můžu strkat věci, co nechci. Zavřete. Tady máte maso, zlatý mrkve a zlatý mrkve. Yep. Já tady mám enchant table, tady je anvilka a tam je také anvilka. Tady mám kotlík, nevím proč, jen tak. Mám postele, krafťák, tady vylepšení výbavy a render chestku už jste viděli, potom vám ukážu tady můj krásný domeček. Pak ještě jednu věc, která je extrémně dobrá za mě. Aby neumím water bucket. Tak. Hopa! Sakra. Jo, enchant na botech mám ledový chodec a to znamená, že prostě když šlapnu na vodu, tak se zmrazí. 100% ten enchant znáte, akorát asi v angličtině. Tady je moje super duper čuper past. Jo, neskákám do ní, protože bych asi chcípl. I když mám docela dost dobrý armor.
tady je můj krásný baráček, jo. Z pastí, do který nechci šlapat, takže tady mám takové bloky. Ale když se tady podívám, tak tam ani nejde vidět. Wow. Super. Tady je baráček, židlička, krafťák, pec, tady music disk, nevím prostě. Postel, nějaký psy dva tady mám, dveře, za mě krásný baráček. A ta věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, tak je přímo tady u baráčku. Nehejtěte, protože nejsem dost trénovaný, tak nevím, jestli to dám. Teď jsem zapl Minecraft a řekl jsem si, že natočím videjko. Lázeš nahoru. Tady tohle uděláš a uděláš. Šupa. Sakra, se mi nepovedlo. Jsem skočil brzo, nebo prostě blbě. No, nic. Aha, tak rejžeme. Bum. Potom tady vám ukážu super duper čuper hrát. Jo? Tady vidíte ten enchant, krásný, superový. A funguje to jako normální let, akorát pak na slunku roste. Tak a tady je moje super duper čuper pas číslo 2. Já dohodnu, dám si jablíčko. Yeah. Dobrý. Prkínka. Si nahoru. Tak, dobrý. A tady, když tam spadnete a přežijete, vyletíte nahoru. A tady se dojíte. Hezky s dortíkama. Tady budou nějaký slavnosti někdy a o tomhle hradu je legenda, jo, že tady šli 4 kluci a jeden spadl z tamhle, druhý, čekejte, já tam musím vyletět, druhý, ten spadl z ochozu, třetí vyšel sem a tady je blok. Takže do akce jde krumpáč. Tak nevím, co to je za blok. Nevím, jak dlouho to potrvá. A to je trapdoor. A ničeho tam ničeho, tak to je jedno. Druhý spadl odsaď dolů. A třetí, on spadl do pasti. Ale teď už to všichni ví, takže už se to nestane, doufám. Tady si skočíme bucket. Sakra, jsem nevzal bucket. Jo, koukejte. Si vyletím tady k nahoru. Tak. A teď vám ukážu to, co jsem vám chtěl ukázat. Hop. Kámo, protože jsem to nevzal. Dobrý, tak to je jedno, jo. Dělejte, že jste to neviděli, to se nestalo. Hopa. Šlíp. Ale to už není možný, však jsem letěl přímo na něj. Tohle už je nějaký zákon schválnosti. Tomu nevěřím už. Dobrý, ale normálně to zvládnu.
sakra, kámo! No konečně. Pokud dáte na tomhle videjku 100 lajků, tak udělám pokračování akorát s novým světem a ten svět bude vlastně nový a budeme tam dělat různý úkoly, co nám zadáte. V tomhle videu v komentářích. Tak, easy. Jo, nečítuju, nebojte se. Tak, proletíme se. Je takový můj. Yeah. No, to je jedno. Tady je taková věc, kam jsem zavřel mýho kámoše, aby zkusil utíct. Samozřejmě, že se mu to povedlo, protože nebudeme si nic říkat, hraje Minecraft. Tak, a teď zkusím jeden kláč, který jsem mockrát nedělal. Z téhle výšky bych měl normálně chcípnout, ale aha, tak prej, že to neudělám. Prej, že ne. Půjdeme sem, tady je moje ochranka v noci před zombíkama, že tam jsou ti sněhuláci a ty koule se podpálí a zapálí ty zombíky nebo kostlivce. Protože jak můžete vědět, nebo jestli to víte, tak sněhuláci útočí po každém mobovi, který samozřejmě je zlej, ne potřeba kočce. Takže to je takový tip pro ty, co mají nezabezpečenou bejsku v Minecraftu. Vemte sněhuláky, obestavěte je lávou a ujistěte se jenom, že ta láva se k ním nedostane. A já vám teda ukážu, jak funguje ta pas, vezmu si to tam. Jo. Skočím dolů. Tady vás to posune dolů. Tady vám to aktivuje totem. Jo. Tady i když si vezmete krumpáč, tady máte redstone, ale to nikdo nedělá. A to vám to posune takhle. Prostě. Proč to nefunguje? Tady je ten redstone signál, který by to měl tvořit. Se to nestihne vytvořit. To je moc rychlý. Ne. Toto budu muset trošku vylepšit. Tak. Tak, úplně jednoduše tak. Tak, už to funguje. Teď když to zničím, jo. Teď by se to mělo stíhat tvořit. Tohle je takový konč. Tak, ryže. Ne. Volej, cajty. Volejte na mě cajty, ne? Tak takhle úplně ne. Tak tohle chci. Teď, když půjdu takhle. Aha, tak takhle přesně ne. Takhle přesně. Potřebuji takhle shift. Takhle přesně naopak. Tak rozbiju tohle teda. Dám tam normální blok. Třeba tady, třeba okro. To je jedno. Teď tak. To není.
nejde. A konečně. Tady si vezmu svůj šalker. Mám tady tohle. A takhle ne. Tak. Dobrý, tak to takhle necháme, prostě to je jedno. Tady já vyjedu můžu nahoru, mezitím si můžu srovnat inventář. Tohle úplně. Tak. Teď tady se mnou aktuálně nikdo není, nic mi to nedělá, jo. A prostě nechci, abyste tam viděli prostě, že jsem v lávě. Tady si skočíme jeden bucket. Ale určitě tohle je nejlehčí klač, hlavně na počítači, že prostě třeba držíte rachejtli, skočíte dolů, vezmete elitru a těsně před pádem ji dáte na sebe a poletíte. To je asi za mě ten nejlehčí klač. Tady mám moji sněžnou farmu, jo. Tady když půjdu dolů, tak tady není sněhulák, protože já si zhebu, nebo nevím, co jsem střelil. Tady mám lopaty, dýně na to. Jo, tady jsou sněhové bloky. Tady je dřevo, to jsem těžil docela krátce, takže nebylo vůbec těžké. Jo, a ještě je tady jedna stavba, kterou jsem neukázal, ale není dodělaná. A teď ještě je najdu. Jo, tady je. Takovej dortík. Haha, mám tu dortík. Tady si zajdete pro mlíko. Máte bakety. Tady máte krávy. Jo, bylo jich tady moc, takže jsem je tady v rohu musel trošku povraždit. Tak. A tady máte hezky tohle. A já tady nemůžu být, protože vlastně z ničím důvodu. Jo. Pak tady by mělo být ještě 2 místnosti s slepicema a s tím. A to je všechno vlastně. Napište do komentářů, co všechno potřebuju v Minecraftu, abych mohl udělat dort. Protože já jsem na to úplně zapomněl. Určitě mám. Tady mám trošku rachejtů, tak víš co. Bum. Tak krása. Tady byla čestka, tady jsou pořád nějaký věci. Jo. Yes. Tady je taková tajná knížka. Tady je prostě díra. Nevím proč, jen tak. Tady dolů to taky vede, to byla předtím moje těžící šachta. Teď už to teda není skoro nic. A tady bych chtěl udělat nějakou místnost se psama, mýma všema. Ještě nějaký najít. A já myslím, že bychom mohli něco postavět, akorát bych na to potřeboval kreativ příště. Jo. Takže napište do komentářů, jestli chcete, abych v tomhle světě používal kreativ nebo ne. OK, to by bylo pro dnešní videjko všechno a čau.